formací marně hledá jízdí řád. Ano, Iva Kletečková to zpívá doma svému manželovi, tady kytaristovi. A víte proč? Protože v češtině je to jen se hádej. Tak proto to Iva Kletečková zpívá doma svému manželovi v češtině. Tak. Sekerečku, ona mi podetne důbek jedličku a ty musíš být má, lebo mi tě Pán Bůh dá. Akustická kytara. Iva Kletečková zpěv.
a Zbyněk Andrízek Flétna. I když ráno nechci spát, nechce se mi vůbec stát, přemýšlím, proč jsem tak línej. Vlastně mě nic nenutí, leže téměř bez hnutí, po ránu nejsem příliš línej.